Ahoj, moje jméno je Helena a provedu tě kurzem, jak ve zdraví přežít školní rok a ne plánování s denními, týdenními a měsíčními cíly. Kromě této prezentace máš k dispozici pracovní listy s různými úkoly. Pojď si prosím nejprve odpovědět na pár otázek. Stává se ti, že úkoly do školy vypracováváš až na poslední chvíli? Máš pocit, že den má příliš málo hodin na to, abys stihl vše, co jsi chtěl? A přemýšlíš, jak si najít více času na své přátelé a zájmy? Pokud si odpovídáš na otázky ano, a zajímá tě, jak si lépe plánovat čas a věnovat svůj čas nejen škole, nebo brigádě, ale i svým koníčkům a kamarádům, potom doufám, že ti tento kurz pomůže a naučí tě lépe plánovat a pracovat s časem. A co nás čeká? Podíváme se na to, jak vypadá tvůj běžný den, dále na důležité oblasti v životě. Dostaneš tipy na plánování svých cílů a na závěr ti dám pár tipů na zlepšení, pokud během dne zjistíš, že ale vůbec nestíháš. Říkáš si, proč je důležité plánovat a pracovat se svými cíly? Mladí lidé se dnes snaží stíhat co nejvíce věcí. Chodí do školy, na brigádu, ale chtějí se věnovat i svým přátelům a mít i čas na své koníčky. Plánování je pak klíčem k tomu, abys jen od rána do večera neplnil jednu povinnost za druhou a nepřišel sis jen jako otrok svých povinností. K dispozici k tomuto webináři máš i své pracovní listy. Podívej se na prvním cvičení v pracovním listu a ztvárni, jak vypadá tvůj běžný den. Je na tobě, jestli budeš psát anebo kreslit. Zamysli se nad tím, čemu během dne věnuješ nejvíce času a čemu naopak nejméně. Na co čas vůbec nemáš a na co si ho vždy uděláš. Zastav si na chvilku video a dej si na toto cvičení pár minut. Umět si naplánovat svůj čas a najít si ho na vše, co chceš, není sice jednoduché, ale s trochou práce se to určitě naučíš. Pokud se ti nedaří najít čas na něco, co je pro tebe důležité, může se to projevit i na tvé náladě nebo na tvém zdraví. V našem životě existuje několik důležitých oblastí, a to vztahy, práce a škola, zdraví a volný čas. Některé více jsou důležité a některé méně, to záleží na každém člověku. Co je ale důležité, měli bychom si čas mezi ně rozložit. První oblastí jsou vztahy. To jsou tvoji přátelé, potom také přítel nebo přítelkyně, ale celkově další lidé, kteří pro tebe v životě něco znamenají, jsou pro tebe nějak důležití. Do této oblasti pak ale i patří tvoji kolegové na brigádě nebo v práci a pak také spolužáci ve škole. Další oblastí je oblast práce a škola. Tato oblast znamená čas, který trávíš ve škole a také na brigádě. Ale i čas, který trávíš přípravou do školy, když se třeba učíš na zkoušky, anebo když se věnuješ úkolům. Další oblastí se uvádí zdraví. Jak je na tom u tebe oblast zdraví? Kolik času dáváš péči o svou mysl a tělo? Pro někoho to může být, že třeba medituje, někdo si například píše deník.
V rámci péče o tělo je to třeba cvičení jógy nebo jestli znáš pilates. Je to celkově vše, co pro sebe děláš, aby ses udržel své zdraví. Jako poslední oblastí bývá uveden volný čas. To ale neznamená, že by tato oblast byla nějak méně důležitá. Volný čas můžeš trávit třeba sportem, na procházce, hraním her, čtením knih nebo čímkoliv dalším, co tě baví. Nyní se znovu podívej na svůj pracovní list a čeká tě další úkol. Zkus si do obrázku, který najdeš v pracovním liste, doplnit, jak svůj čas rozkládáš mezi jednotlivé aktivity. Je nějaká oblast, které věnuješ většinu svého dne? V pracovních listech najdeš i druhý koláč. Ten slouží pro rozdělení času mezi oblasti tak, jak by to podle tebe bylo ideální. Jak by se ti líbilo, aby tvůj čas byl rozdělen? Znovu si zastav na chvíli webinář. Dej si chvilku času na rozmyšlení a pusť se do psaní nebo vybarvení. Teď se podívej na oba vykreslené koláče. Jak vypadají? Jsou hodně rozdílné? Nebo jsou skoro totožné? A teď zapřemýšlej nad tím, co můžeš udělat proto, aby se tvůj koláč s rozložením času mezi oblasti podle tvého přání stal koláčem aktuální situace a odpovídal tomu, jak svůj čas rozděluješ nyní. Co bývá řešením? Plánování cílů. Tedy to, že pokud víš, že chceš věnovat více času například volnému času a konkrétně sportu, pak je potřeba si čas na tuto aktivitu dopředu naplánovat. Všichni lidé máme stejné množství času a je na nás, jak si ho rozplánujeme. Teď trocha teorie. Co je to vlastně plánování? Co myslíš? Plánování zahrnuje stanovení cílů a úkolů nebo činností nezbytných pro jejich dosažení. Své cíle si můžeš plánovat jak krátkodobé, tak třeba úkol do školy na příští týden, anebo dlouhodobé. Pokud jsi v maturitním ročníku, pak třeba připravit se na maturitu nebo na nějakou velkou zkoušku. Mám pro tebe teď další úkol. Nejdříve se zamysli nad svými cíly. Jsou věci, které je nutné udělat, jako je příprava do školy, a pak jsou cíle, které si stanovíš sám. Zkus si teď do pracovního listu napsat, jaké jsou pro tebe aktuální cíle, řekněme, v následujícím týdnu. Zastav si video a dej si pár minut na rozmyšlení. Máš hotovo? Tak, teď se znovu zamysli, ale tentokrát nad svými cíly do budoucna. Takže řekněme další měsíci nebo měsících. To je na tobě. Dej si znovu pár minut a pak se vrať k webináři. Pokud se ti podařilo sepsat alespoň několik krátkodobých i dlouhodobých cílů, tak ti gratuluji. Odvedl si kus práce. Asi blíž k tomu, aby si své cíle dokázal lépe plánovat. Jak vlastně vypadají tvé cíle, co jsi v minulém cvičení napsal? Jsou spíše obecné, jako naučit se vařit, nebo si je dokázal popsat například tak, že naučíš se 10 nových slovíček v angličtině? Vidíš tam ten rozdíl v těchto dvou uvedených příkladech? Je totiž důležité si naplánovat svůj cíl co nejkonkrétněji. Říkáš si proč? No, představ si, že by si dal za cíl sportovat. Dokážeš si pak odpovědět, zda si cíl opravdu splnil? Pojďme na to trochu jinak.
Pokud budeš mít cíl, co nejkonkrétnější, bude pak pro tebe daleko jednodušší si říct, zda si ho zvládl. A to bude mít vliv i na tvou motivaci plnit si své další cíle. Pojďme si říct několik příkladů. Tak třeba, jak jsme říkali, naučit se vařit. Jak by to mohlo být konkrétnější? Mně napadá, že každý pátek uvařím jedno nové jídlo. Nebo můžu mít cíl naučit se lépe na klavír. To je také dost obecné, že? Potom mě napadá daleko lépe to specifikovat, jako naučit se hrát například hudbu z Titaniku. A nebo poslední příklad, pokud si opět příklad v maturitním ročníku nebo ve třetím ročníku na střední, přečíst knížky k maturitě. To také není nějak podrobné. Pojďme si to přeložit na každý den budu číst 15 minut ze své povinné literatury k maturitě. Pojďme si to zkusit s tvými cíly. Prvně si zkus najít způsob zaznamenávání svých cílů. Možná je pro tebe vhodný papírový diář, nebo máš raději kalendář mobilu. Také můžeš využít malý papírový bloček nebo poznámky v mobilu, nebo případně tě možná zaujme i nějaká aplikace pro plánování cílů a práci s časem. Teď si řekněme několik metod, které můžeš využít pro své plánování. Je samozřejmě na tobě, která ti bude vyhovovat nejvíce. Co bude ale super, když si je vyzkoušíš nejdříve všechny a až pak se rozhodneš, která ti vyhovuje nejvíc. Potom jsme si řekli, že máme plánovat co nejkonkrétněji a jak máme cíle zaznamenávat, tu máme metodu třídění cílů. Zapřemýšlej nad tím, jak důležité pro tebe jednotlivé cíle jsou. Podle toho si můžeš určit, čemu bude nejspíše nutné věnovat více času a co zvládneš hravě za krátký čas. Můžeš použít barvy nebo se často používají písmena. Tak začněme. Vezmi si svůj pracovní list s cíly a pojďme na to. Nejdříve si vytřiď důležité úkoly a ty, které je potřeba vyřídit co nejrychleji. Ty označ písmenem A nebo červenou. Klidně se zastav webinář a zamysli se nad tím. Druhá skupinka budou úkoly, které jsou sice důležité, nicméně nemusíš je akutně plnit co nejdříve. Protože jednoduše víš, že máš na ně více času. Ty označ jako B nebo třeba oranžovou barvou. Znovu si klidně dej pár minut. Předposlední kategorií jsou úkoly, které pro tebe nejsou tak důležité, ale je nutné je udělat. To bude kategorie C a žlutá barva. Pokud máš tuto kategorii hotovou, pak poslední kategorie pojmenujeme ji jako D, nebo ji označíme zelenou barvou. To pak budou úkoly, které pro tebe nejsou ani důležité, ani naléhavé. Dáme si příklad. Vymyslela jsem si 4 úkoly a to, že se potřebuji zapsat do dalšího ročníku semestru, pokud jsem na vysoké škole, potřebuji pracovat na své bakalářské práci, potřebuji posekat trávník na zahradě a potřebuji si koupit nové kalhoty. Já bych osobně zápis do dalšího semestru označila písmenem A, potom napsat svoji bakalářskou práci písmenem B, posekat trávník písmenem C a koupit si nové kalhoty písmenem D. A čím bych začala? Začala bych tedy zápisem do dalšího semestru, které jsem označila písmenem A. A to ty důležité úkoly, které je potřeba vyřídit co nejrychleji, protože to spěchá.
Poté bych se pustila do posekání právníků, tedy kategorie C, které sice pro mě nejsou tak důležité, ale mě o ně například někdo požádal a je proto nutné je udělat. Poté tu mám psaní bakalářské práce, písmeno B, to jsou úkoly, které jsou sice důležité, ale nemusím je akutně plnit co nejdřív, protože vím, že mám na ně více času. A jako poslední, koupě nových kalhot, protože je to kategorie D, nebo zelená barva, což jsou úkoly, které pro mě nejsou ani důležité, ani tak naléhavé. Další metodou je metoda SMART. Je to sice zároveň slovíčko v angličtině, ale pro nás jsou důležité jeho jednotlivá písmena. Slyšel jsi už o této metodě? Možná, že ti zmiňovali ve škole. Pojďme si říct, co jednotlivé písmenka znamenají. S jako specifický. Co to znamená? Jak už jsem zmiňovala, zkusi svůj cíl naplánovat co možná nejpodrobněji. M je jako měřitelný. To znamená, že v cíli budeš mít nějakou míru. Tak třeba naučím se 10 slovíček. Uběhnu 5 kilometrů. Všimáš si, že tady cítíme tu míru, kterou jsme si uváděli v příkladech na začátku? Tedy když jsme překládali se naučit se vařit na každý pátek uvařit jedno nové jídlo? Nyní A. A je jako akceptovaný. Tím je myšleno, že cíl je to tvůj vlastní a víš, že na něm chceš pracovat. Nebo je nutné, aby se splnil. Poté písmeno R. R je jako reálný, takže je možné ho dosáhnout. Představ si, že bys například nikdy neběhal a teď by se rozhodl, že za týden natrénuješ na maraton. No, já si myslím, že lepší si bude dávat reálnější cíl a začít třeba na 2 kilometrech po nějaké době trénování, než chtít rovnou uběhnout maratonu. Ale samozřejmě záleží na tobě. A jako poslední je písmeno T. To ve slovíčku SMART značí čas. Dáš si u cíle nějaký termín, do kdy ho chceš splnit. Z mé vlastní zkušenosti doporučuji si dát třeba více termínů. Takže pokud víš, že máš odevzdat projekt do školy za měsíc, raději ti doporučuji dát si první termín třeba za 2 týdny, ať máš více času na hledání informací, práci na projektu i na nějaké závěrečné úpravy. Tak, teď si dáme příklad. Příkladem může být naučit se každý týden 10 nových slovíček do angličtiny. Splňuje tento cíl naší metodu SMART, tedy je specifický. Ano, říkám, že se chci každý týden naučit určitý počet nových slovíček do angličtiny. Je tento cíl specifický? Ano, říkám, že se chci každý týden naučit nějaký počet nových slovíček v anglickém jazyce. Je tento cíl měřitelný? Ano, chci se naučit 10 nových slovíček každý týden. Je tento cíl akceptovaný? Ano, tím, že jsem si ho stanovila sama, tak je pro mě reálný a vím, že je mi vlastní a chci ho splnit. Tím jsem si odpověděla i na písmenko R. Tedy ano, je reálný. Je možné pro mě ho dosáhnout. A jako poslední písmenko T, tedy čas, ano, stanovila jsem si, že si každý týden naučit 10 nových slovíček. Takže by to znamenalo, že si třeba v pondělí, úterý a ve středu budu slovíčka procházet a zbytek týdne opakovat. Poslední metodou, kterou ti představím, je rozpad cílů. Pokud máš rád výtvarku, pak přišel tvůj čas. Rozpad cílu totiž můžeš zpracovat mnoha způsoby. Třeba jen odrážkami na papír, ale můžeš si nakreslit strom,
nebo myšlenkovou mapu. Teď se asi říkáš, cože? Strom nebo myšlenkovou mapu? Co to je? No, strom si představ tak, že kmen a koruna stromu je tvůj cíl a kořeny jsou pak menší kroky, které vedou k cíli. Pokud by tvým cílem bylo třeba najít si brigádu, pak kroky můžou být třeba připravit si životopis, najít si nabídky pracovních míst, které tě zajímají, potom další vzdělání v oboru a podobně, co dalšího tě napadne. Myšlenková mapa má stejný princip. Uprostřed je cíl a z něj vedou jednotlivé kroky vedoucí k cíli. O myšlenkových mapách najdeš hodně informací na Google, včetně obrázků. Ale jak jsem říkala, představ si je, že třeba ve středu papíru máš slovo brigáda a z něho vede jeden krok jako životopis, potom třeba další krok jako pracovní místa a z tohoto kroku pracovní místa vede krok například, kde hledat pracovní místa. A dál už můžeš ho rozvádět jako třeba na sociálních sítích nebo na portálech pracovních, jako je Jobs a podobně. Potom dál vedle životopisů pracovních pozic může ze slova brigáda vycházet třeba tvoje sociální síť. A tím nemyslím jenom Facebook nebo Instagram a další sociální sítě, které používáš, ale třeba tvé kamarády, tvoje známé a další, kteří by ti mohli pomoci při hledání pracovních nabídek. A na závěr webináře bych ti ráda doporučila pár relaxačních technik, pokud opravdu nestíháš nebo jsi ve stresu. Jako první ti doporučuji začít den spíše s obtížnějšími úkoly a na zbytek dne si nechávat ty lehčí. Myslím, že ze sebe budeš mít i lepší pocit, že si úkol zvládnul a lehčí úkoly už se ti budou plnit rychleji a jednodušeji. Zkus se vyhnout odkládání úkolů a jejich posouvání na další dny. Pokud jich máš na den příliš, tak se znovu zamysli, které jsou pro tebe důležitější a je nutné je upřednostnit. A o tom už jsme mluvili. To je ta metoda třídění cílů. Mým druhým doporučením je vyhnout se dělání více věcí najednou. Jo, já vím, že to může být těžké. Ale zkus se v jednu dobu soustředit pouze na jednu hlavní činnost a být plně soustředěný. Zkus si teď zastavit webinář a jenom se zamysli bez psaní nad tím, co tě od soustředěnosti může rušit. Co by tě mohlo odvádět? Tvojí pozornost od úkolů, na kterých pracuješ. Co tě napadá? Pokud tě napadly sociální sítě, jako mě, pak je to správná odpověď. Co ti může pomoci? Mně pomáhá například vypnout si upozornění, aby tě nerušili při tvé činnosti. A teď ty slíbené protistresové techniky. Nejčastěji pomáhá se několikrát zhluboka nadechnout. Pojďme si to zkusit. Pohodlně se usaď nebo si lehni. Je to úplně na tobě, zda budeš sedět nebo si lehneš, abys jednoduše byl ve své pohodlné pozici. Teď pojďme nádech. Pár sekund počkáš. A výdech. Pár sekund počkáš. Klidně si to můžeš vyzkoušet několikrát za sebou. Co ti dále může pomoci? Tak třeba pustit si do sluchátek svoji oblíbenou hudbu. Nebo tvoje oblíbené cvičení, jak jsem již zmiňovala jógu. Nebo nějaký sport, který tě baví. Také si můžeš zkusit zajít si na krátkou svižnou procházku. No a jsme u konce. Doufám, že tě tento webinář bavil a odnáší si z něj nové informace.
a přeji ti hodně štěstí při plánování a plnění tvých cílů. Měj se krásně.